Český vítěz válečník, už 11-letý hnědák Valach s žokejem Josefem Váňou, trenérem samozřejmě. Čtyřku měl Tombala Bomba s jezdcem Jiřím Plzákem. Pětku potom další zajímavé jméno Elce Pilce s amatérem René Vinklárkem. Číslo 6 měl Rizák Cirion s Radkem Havelkou. Potom sedmičku 6-letá hnědka Pikáda s Markem Stromským. Osmičku měl Jubil s žokejem Jiřím Kameníčkem, číslo 9 Metallica, 7-letá Ryska s amatérem Janem Faltejskem. Desítku potom 5-letý tmavý hnědák Barčin s amatérem Pavlem Peprnou. Číslo 11 Honem Honem s Václavem Soukupem sedle. Číslo 13 měl Iraklion s Josefem Bartošem, 14 potom Korika s Janem Papouškem a konečně startovní číslo 15 měl Bargiel, 6-letý hnědák, s žokejem Vladislavem Snitkovským. Samozřejmě při těch kurzech pro dostihu tentokrát se startovalo v úplně jiném místě, tak jak to pro tento dostih tradičně zvykem, nikoli tedy v tom tradičním startu v rohu závodiště, ale přibližně uprostřed. Tam někde u živého plotu překážky číslo 32 a pak se po překonání té první překážky dostanou koně a jezdci na oranici. Celkem 13 jezdců a koní se dalo do tohoto dostihu a na začátku outsider Honem Honem v čele, za ním Jubil, Bargiel, válečník naopak hned od začátku byl v samém závěru, jakoby nebyl úplně 100% připravený na tento dostih. Teď už se dostávají koně k seskoku a budou za chvíli točit ostře na pravou ruku. Stále je hodně vepředu Honem Honem, Jubil, Bargiel, Tomba, La Bomba také. To je jméno, které by mělo svému koni zajistit dostatek vítězství. Uvidíme je v budoucnu. Teď už ostrá zatáčka na pravou ruku na Poplerův skok. Tam Jubil, Honem Honem, Bargiel a další koně. A už míří koně před hlavní tribunu na drop a kamennou zeď. Dobře se tam vede Bargiel, startovní číslo 15, to je ta šachovnice bílo černé a červené rukávy jezdce Vladislava Snitkovského, ale také jsou tam samozřejmě Jubil, Tombala Bomba, Honem Honem trošičku odpadá, ale stále je v té čelní skupince, takže stále se drží. No a jede se na Hadí příkop před hlavní tribunou, kde samozřejmě mají všichni diváci ideální výhled. Jubil, jeho jezdec, žokej Jiří Kameníček ve žlutém s modrými doplňky. Jubil jako první, Bargiel a Iraklion se tam objevuje. Iraklion se startovním číslem 13, 6-letý hnědák Valach s Josefem Bartošem, také ve žlutém s černými pruhy. Tam jsme viděli koně, kteří už asi nebudou zasahovat a mezi nimi překvapivě i válečník s žokejem Josefem Váňou. Tak tady je ovšem čelo závodu nebo dostihu Jubil, Iraklion, Bargiel, Honem Honem a Tombala Bomba se také drží v té čelní skupince a pokračuje se dál na prodloužený taxisův příkop. Pak budou koně znovu točit ostře na pravou ruku a už půjdou přes malý Havlův skok domů, protože tento dostih na 3300 metrů už bude vrcholit. Jubil stále v čele, ale jsou tam i další, Iraklion, Bargiel, Honem Honem se stále drží v popředí. Teď v čele Bargiel, za ním Jubil, Iraklion, Tomba, La Bomba a také Metallica. Jste viděl číslo 15, Bargiel, 6-letý hnědák s žokejem Vladislavem Snitkovským v čele dostihu. Bargiel, Iraklion, Jubil a také Honem Honem, který vůbec neplní roli toho outsidera. Vidíte tam zeleno-červené pruhy na těle Václava Soukupa, nebo na dresu Václava Soukupa. A tady už Bargiel a Iraklion
Draklianty, žluto-černé barvy, Bargel, červený dres Vladislava Snitkovského a je tu závěr. Tak kdo to bude? Bude to Iraklion anebo Bargel? A ještě se tam zezadu tlačí honem. Tak, podívejme se, Iraklion a Bargel. A Iraklion zase má víc sil. Iraklion s Josefem Bartošem sedle si jede pro vítězství, za ním sice Bargel, ale také honem, který tam útočí na druhého Bargela a za Iraklionem, který vítězí nakonec honem na druhém místě Bargel, třetí, čtvrtý Barči a pátý Cilion. Tady se díváme na vítěze Irakliona, šestiletého hnědáka Valacha s Josefem Bartošem v sedle. No a v tom finiši ještě honem, velké překvapení tohoto dostihu. Perer, známý tempař André.